Kapitola 15. Na podnose se snídaní ležel dopis od Hildy. Tatínek jede tenhle týden do Londýna a já si pro tebe přijedu příští čtvrtek, tedy 17. června. Buď připravená, abychom mohli hned vyrazit. Nechci na vrekby ztrácet čas. Zůstanu přes noc v Redfordu u Coulmanových, takže k tobě se dostanu ve čtvrtek k obědu. Mohli bychom pak vyjet po svačině a přespat třeba v Grantemu. Nemá cenu trávit večer s Cliffordem. Jestli nerad vidí, že jedeš, neměl by z toho stejně žádné potěšení. Tak, už zase s ní někdo postrkuje na šachovnici. Clifford její odjezd viděl nerad, ale jenom proto, že v její nepřítomnosti ztrácel jistotu. Její přítomnost mu naopak z nějakého důvodu dávala pocit jistoty a volnosti dělat věci, kterými se zabýval. Trávil spoustu času v dolech a lámal si hlavu skoro beznadějnými problémy, jak vytěžit své uhlí co nejhospodárněji a pak je také prodat. Věděl, že by měl najít nějaký způsob, jak ho využít nebo je zpracovat, aby je nemusel prodávat či zlobit se s tím, že je prodat nedokáže. Ale kdyby vyráběl elektřinu, dokázal by pak prodat nebo zužitkovat ji? A zpracovat uhlí v tekuté palivo bylo ještě příliš nákladné a složité. Aby se průmysl udržel v chodu, potřeboval další průmysl, hotové šílenství. Bylo to skutečně šílenství a jenom šílenec v tom mohl mít úspěch. Clifford tak trochu šílený byl. Connie si to aspoň myslela. Sama jeho zaujatost a ostrovtip v důlních záležitostech jí připadaly jako projevy šílenství. Sami jeho nápady byly inspirovány nepříčetností. Vykládal jí o všech svých vážných plánech a ona ho poslouchala s jakýmsi údivem. Pak prout ustal. Clifford si zapěl amplion a dostal prázdný výraz, zatímco jeho plány se v něm patrně rozvíjely dál jako nějaký sen. A každý večer teď hrál s paní Boltnovou oko o hazardní šestipencové sázky. A při karbanu zase upadal do jakéhosi bezvědomí či opojení prázdnotou, nebo co to vlastně bylo. Connie byl pohled na něho v tom stavu nesnesitelný. Ale když odešla spát, karbanil s paní Boltnovou do dvou či do tří ráno, nerušeně a s podivnou vášní. Paní Boltnovou ta vášeň strhávala stejně jako Clifforda, tím spíš, že skoro vždycky prohrávala. Jednou Connie řekla, prohrála jsem včera večer se sirem Cliffordem 23 šilinků. A to od vás ty peníze vzal, zděsila se Connie. Inu ovšem, milost paní, čestný dluh. Connie jim za to ostře vyčinila a na oba se rozlobila. Mělo to ten výsledek, že sir Clifford zvýšil paní Boltnové plat na 100 liber ročně, aby měla s čím hazardovat. Connie se zdálo, že Clifford ve skutečnosti čím dál víc odumírá. Konečně mu řekla, že 17. odjíždí. 17. poznamenal. A kdy se vrátíš? Nejpozději 20. července. Aha, 20. července. Podíval se na ní zvláštním prázdným pohledem, roztěkaně jako dítě, ale s podivně prázdnou stařeckou schytralostí. Nenecháš mě na holičkách, vidíš, že ne. Jak to myslíš? Myslím, jestli se určitě vrátíš. Jestli jsem si vůbec něčím jistá, tak určitě tím, že se vrátím. Dobrá, 20. července. Třásla se nedočkavostí a vyhlížela příležitost, aby od něho odešla na dobro. Čekala, až k tomu uzraje čas, ona i on. Pak, až se vrátím, povím Cliffordovi, že od něho musím odjet.
A my dva bychom spolu mohli někam odejít. Nikdo se to ani nemusí dovědět, že jsi to ty. Mohli bychom odjet do nějaké jiné země. Do Afriky nebo do Austrálie. Co říkáš? Ty jsi nikdy v koloniích nebyla, viď? Ne. Ty ano? Byl jsem v Indii a v Jižní Africe. A v Egyptě. Co, abychom odjeli do Jižní Afriky? Třeba. Nebo nechceš? Mně je to jedno. Je mi dost jedno, co udělám. Ale nemáš z toho radost. Proč ne? Chudí nebudeme. Mám asi 600 liber ročně, zeptala jsem se na to dopisem. Není to moc, ale stačí to, ne? Pro mě je to bohatství. Uvidíš, bude to báječné. Jenže bych se měl dát rozvést. A ty taky, jestli z toho nechceme mít komplikace. Connie seděla a přemýšlela. Venku burácel hrom. Připadala si jako v malé arše při potopě světa. Ty toho máš zřejmě tolik za sebou. Mně se zdá, že jsem už párkrát umřel. Ale pořád jsem tady. A ženu se do dalších malérů. Lidem vysychá míza. Auta, bijáky a aeroplány z nich vycucávají poslední kapky. Plechoví šašci. Je to všecko nějaká sorta zažraného šosáctví, co ubíjí lidskost a zbožňuje jenom mršiny. Peníze, peníze, peníze. Celá ta moderní pakáž se vyžívá jen tím, že v člověku ubíjí starý lidský cit a ze starého Adama a Evy udělá fašírku. Je to všecko jedna banda. Všecko na jedno brdo. Zabít lidskou skutečnost. Libru za každou předkošku, 2 libry za každý pár kulek. Co je dneska ženská než mašina na šoustání? Všecko na jedno brdo. Zaplatím a uříznou světu ptáka. Strkej do nich prachy. Prachy. Prachy, aby lidstvu vycucali všeckou mízu a nadělali ze všech věcí mašinky. Seděl v chatě s obličejem sešklebeným posměšnou ironií. Ale i v té chvíli napínal jedno ucho a sledoval bouřku v lese. Připadal si v ní tak osamělý. Ale co pak to nikdy neskončí? Jo, skončí. Dohrabe se to samo ke spáse. Až zabijou posledního opravdovského člověka a všichni budou ochočení. Bílí, černý, žlutý, ochočení ve všech barvách, pak budou všichni nepříčetní. Protože základ zdravého rozumu je v koulích. Potom budou všichni nepříčetní a uspořádají si svoje kolosální autodafé. Akt víry. Obětujou jeden druhýho. Myslíš, pozabíjejí jeden druhého? Právě to, pusinko. Jestli budeme pokračovat tím dnešním tempem, do 100 let nezbude na tomhle ostrově ani 10 000 lidí. Možná ani 10 ne. Vyhladí se lásky plně navzájem. Hrom zaburácel o něco dál. Pěkné vyhlídky. Docela. Když si člověk představí vyhubení lidského druhu a pak tu dlouhou přestávku, než se zase objeví nějaký jiný druh, uklidní ho to víc než všecko ostatní. A jestli všichni, intelektuálové, umělci, vláda, průmyslníci i dělníci, budou jako blázni pokračovat v ubíjení posledních zbytků lidského citu, posledních zbytků své intuice a posledních zdravých instinktů, jestli to půjde dál tou geometrickou řadou jako teď, tak zbohem lidstvo. Adie, drahouškové. Tedeum laudamus. Ale co, kdybys měl dítě? Připadá mi to jako hrozná křivda přivádět dítě na tenhle svět. Ne, to neříkej. Myslím, že ho budu mít. Řekni, že jsi rád. Jsem rád, protože jsi ráda ty. Ale mně to připadá jako hrozná zrada na tom nenarozeném stvoření. To ne. To mě nemůžeš opravdu chtít. Nemůžeš mě chtít, když si tohle myslíš. Není to docela pravda. Není. Je ještě jiná pravda. Cítila, že je teď roztrpčen částečně i proto, že ho ona opouští, že úmyslně jede do Benátek. A to jí skoro těšilo.
Rozepjala mu šaty a odhalila mu břicho a políbila ho na pupek. Pak mu položila na břicho tvář a pevně ho objala paží kolem teplých a mlčenlivých beder. Byli sami uprostřed potopy. Řekni mi, že chceš, dítě, že v ně doufáš. Řekni mi to. Když se konečně ozval, ucítila, jak mu tělem projelo zvláštní zachvění, jak se mu myšlenky obrátily jiným směrem a jak se mu ulevilo. Víš, někdy si říkám, kdyby to jen člověk zkusil i tady mezi havířema. Nenajdou teď tak snadno práci a moc toho nevydělají. Kdyby jim tak někdo mohl říct, nemyslete furt jenom na peníze. Když jde o to, co opravdu potřebujeme, tak nám toho stačí málo. Nehoňme se jen za penězma. Třela se Hebce tváří o jeho břicho a vzala mu ho do ruky. Pij se lehce zaševelil podivným životem, ale nevstal. Déšť venku drtivě mlátil. Nežijme jenom, abychom vydělávali peníze. Pro sebe ani pro nikoho jiného. Nejčko nás k tomu nutěj. Nutěj nás vydělávat pár grejcarů pro sebe a fůru peněz pro pány. Vykašleme se na to. Krůček za krůčkem toho nechme. Nemusí to být s kraválem a randálem. Krůček za krůčkem. Nechme fabriky fabrikama a vraťme se zpátky. Troška peněz nám stačí. Každému, mně i vám, šéfům a pánům i samotnému králi. Docela maličko peněz opravdu stačí. Jen se k tomu rozhoupat. A dostanete se z toho svinstva. A já bych jim řekl, podívejte se. Jen se podívejte tady na Frantíka. Jak pěkně se hejbá, jako živej, to je krása. A nečko se koukněte na toho svýho. Je nemotornej a vošklivej. Poněvadž nikdo nechce zvednout hlavu. Řekl bych jim, podívejte se sami na sebe. Jedno rameno vejš než druhý, nohy paťatý a na ně kopita. Kam jste to přivedli s tou svou zatracenou rachotou? Zmrzačili jste se. Když nemusíte tolik dřít. Slíkněte se a koukněte se na sebe. Měli byste být živý a krásný a jste šeredný a napůl mrtvoli. Tak bych jim to řekl. A navlík bych je do jiných šatů. Třeba do přilehavých červených nohavic a do krátkých bílých kabátků. Na mou duši. Kdyby chlapi měli hezký nohy v červených nohavicích, už to by je na měsíce změnilo. Stali by se z nich zasejc chlapy. A ženský by se mohli strojit, jak by chtěli. Kdyby mužský chodili v přilihavých šarlatových nohavicích s hezkýma zadkama pod těma bílýma kabátkama, tak by ze ženských začali být zasejc ženský. To jen proto, že mužský nejsou mužský, tak si na ně musí hrát ženský. A za čas bych zboural Tevers Hall. A postavil pár krásných budov. Tam bychom se vešli všichni. A vyčesil bych krajinu kolem. A nikdo by neměl moc dětí, poněvadž svět je přelidněnej. Ale nikomu bych nekázal. Jenom bych lidi svlík a řekl jim, podívejte se na sebe. To máte z toho, že děláte pro peníze. Podívejte se na svoje holky. Kašlou na vás, poněvadž vy kašlete na ně. To proto, že jste utratili všechen čas honěním za penězma. Neumíte mluvit, hejbat se, ani žít. Neumíte se ani pořádně vyspat se ženskou. Teď vy vůbec nežijete. Podívejte se na sebe. Nastalo naprosté ticho. Koní napůl poslouchala a vplétala mu přitom do chlupů pod břichem pár poměnek, které natrhala cestou k chatě. Máš 4 druhy vlasů. Na prsou jsou skoro černé, ale na hlavě je tmavé nemáš. A vousy máš tvrdé a tmavorezavé. A ty chloupky tady. Tuhle šošolku tu máš jako medličku. Zlatorezavého jmelí. Ty jsou ze všech nejrozkošnější. Podíval se dolů a uviděl mléčné poměnky v chlupech na svém ohanbí. No jo, to je akorát místo pro poměnky. Mužská nebo panenská šošolka. Ale tobě na budoucnosti nezáleží? Ale ano, hrozně. Hromobití venku ustalo.
ale déšť, který na chvíli povolil, se najednou rozšuměl znovu s posledním bleskem a s rachotem vzdalující se bouřky. Connie otevřela dveře, vyhlédla ven a náhle zatoužila vyrazit do hustého deště a běžet pryč. Vstala a začala si rychle svlékat punčochy, pak šaty a prádlo a jemu se zatajil dech. Její hrotitá, živočišně dychtivá ňadra se jí při pohybu špičatila a houpala. Její tělo mělo v zelenavém přísvitu barvu slonoviny. Vklouzla do gumovek a vyběhla ven s divokým zasmáním. Nastavila prsa liáku, rozpřáhla paže a rozběhla se, rozmazaná deštěm, rytmickými tanečními pohyby, kterým se naučila před tak dávnými časy v Drážďanech. Byla to zvláštní bledá postava, vstyčující se a klesající, schýbající se tak, že déšť bubnoval a leskl se na plných kyčlích, znovu se vzpínající a běžící s vystrčeným břichem v dešti a pak se znovu sklánějící, takže mu nabízela jen plné boky a zadek v jakémsi holdu v opakovaných divokých poklonách. Křivě se zasmál a odhodil svoje šaty. Vyskočil ven, nahý a bílý a trochu roztřesený, ven do šikmého šlehajícího deště. Flosí se hnala před ním se zuřivým poštěkáváním. Connie s mokrými vlasy, které se jí lepily k hlavě, se ohlédla rozpálenou tváří a uviděla ho. Modré oči jí zahořely vzrušením, když se od něho odvrátila a zvláštním útočným krokem se prudce rozběhla pryč z mítiny a po pěšině, kde jí bičovaly mokré větve. Běžela a on neviděl nic, než její mokrou kulatou hlavu, mokrá záda předkloněná v prudkém běhu a bleskotající kulaté půlky, báječnou, přikrčenou ženskou nahotu v plném trysku. Doběhla skoro k širokému průseku, když ji dohonil a objal ji nahou paží kolem hebkého a naze mokrého pasu. Vykřikla a vstyčila se a hmota jejího hebkého, prochladlého těla narazila na jeho tělo. Přitiskl si ji celou k sobě, jako šílenec, celou tu spoustu hebkého, prochladlého ženského masa, které se při dotyku rychle rozehřálo jako plamen. Déšť se na ně lil, až se z nich kouřilo. Popadl každou rukou jednu její rozkošnou, hutnou půlku a tiskl ji celou vášnivě k sobě, nehybně rozechvělý v dešti. Pak ji najednou povalil a padl s ní na pěšinu v hučícím tichu liáku a krátce a ostře se jí zmocnil. Krátce a ostře. A byl hotový jako nějaké zvíře. Okamžitě vstal a vytíral si déšť z očí. Pojď dovnitř, vyzval ji a rozběhli se zpátky k chatě. On běžel přímo a rychle, neměl rád déšť. Ale ona šla pomaleji, trhala cestou poměnky a hvozdíky a modré zvonky. Pár kroků popoběhla a dívala se za ním, jak od ní utíká. Když se udýchaná vrátila s kvítím do chaty, rozdělal už oheň a větvičky praskaly. Její ňadra se zdvihala a klesala, vlasy měla přilepené deštěm, obličej zardělý a tělo se jí lesklo a čůrkem po něm stékaly pramenky vody. S očima dokořán a bez dechu, s mokrou hlavou a s plnými, naivními kyčlemi, lesknoucími se vodou, vypadala jako jiná bytost. Vzal staré prostěradlo a začal jí třít, zatímco stála jako dítě. Pak se osušil sám, když předtím zavřel dveře chaty. Oheň plápolal. Sklonila hlavu na druhý konec prostěradla a vysušovala si mokré vlasy. Utíráme se do jednoho ručníku, to se pohádáme. Na okamžik vzhlédla, s vlasy jako vrabčí hnízdo. Ne, to není ručník, to je prostěradlo. A drbala si dál důkladně hlavu, zatímco on si důkladně drbal svou. Ještě udýchaní tou námahou, každý zabalený do jedné vojenské pokrývky, seděli vedle sebe na poleně před plameny, aby se uklidnili. Connie byl protivný dotyk pokrývky na kůži, jenže prostěradlo bylo docela mokré. Odhodila pokrývku a klekla si na udusanou hlínu ke krbu, strčila hlavu k ohni a čechrala si vlasy, aby jí uschly. Pozoroval krásnou, zaoblenou křivku jejich kyčlí.
To ho dnes fascinovalo, jak se svažovala vykrouženým obrysem k hutné kulatosti jejich půlek. A mezi nimi, schoulené v hřejivém tajemství, její tajné vchody. Přejel jí zadek rukou, dlouze a něžně vychutnávaje křivky a zaoblenou plnost. Ty máš tak nádherný zadek. Nejkrásnější prdel ze všech ženských. Ty nejseš jako ty vizuny s prdelkami jako knoflíky, co by měly být radši kluci. Máš pořádnou, měkkou, kulatou prdel. Jak si jen chlap může přát. Taková prdel by udržela celý svět, holka. A celou tu dobu něžně hladil kulatý zadek, až se zdálo, jako by mu z něho sálal do dlaní nějaký klouzavý plamen. A chvílemi se špičkami prstů dotýkal obou tajných otvorů jejího těla, až pokaždé zaplál hebký plamínek. Položil jí ruku pevně do tajné úžlabinky, jako by ji tam důvěrně zdravil. Mám ji rád. A kdybych žil jenom 10 minut a mohl takhle hladit tvoji prdel a vědět o tom, na mou duši bych si mohl říct, že jsem prožil jeden celý život. Fabriky, ne fabriky. Tady ten život držím v ruce. Otočila se, posadila se mu do klína a přivinula se k němu. Polib mě. Věděla, že oba tajně myslí na své nastávající rozloučení, a konečně zesmutnila. Seděla mu na stehnech, s hlavou opřenou o jeho prsa a s trochu roztaženýma nohama, které se jí leskly jako slonovina, jak je nestejnoměrně ozařovaly plameny. Sáhl za sebe na stůl a vzal kytici jejího kvítí, dosud tak mokrého, že na ní skanuly kapky deště, a vpletl jí klidnými prsty několik poměnek do jemného hnědého rouna na Venušině pahorku. Tak. To je místo pro poměnky jako stvořený. Podívala se dolů na mléčné drobné kvítky v hnědé šošolce svého klína. Nejsou tam hezké? Hezký jako sám život. Zastrčil do rouna růžové poupě hvozdíku. Tak, a tohle jsem já, abys na mě nezapomněla. Jako Mojžíš v rákosí. Přitulila se k němu. Nezlobíš se, že jedu pryč, věděné. Nepojedu, jestli nechceš. Nastalo ticho. Naklonil se a přiložil další kus dřeva do ohně. Plameny ozářily jeho mlčenlivý, nepřítomný obličej. Čekala, ale neřekl nic. Myslela jsem jen, že to bude dobrý způsob, jak začít rozchod s Cliffordem. Chci mít dítě. A tohle mi dá příležitost, abych... Abys lidem nabulíkovala pár lží. Ano, to mezi jiným. Nebo chceš, aby si mysleli pravdu? Mně to jedno, co si lidi myslí. Mně ne. Nechci, aby mě přemílali ve svých nepříjemných studených mozcích. Aspoň pokud jsem ještě na Vrekby. Pak ať si myslí, co chtějí, až na dobro odejdu. Ale Sir Clifford čeká, že se k němu vrátíš? Musím se vrátit. A to chceš mít dítě na Vrekby? Jestli mě odtud neodvedeš, budu muset. Kam tě mám odvést? Kamkoliv. Pryč. Ale docela pryč z Vrekby. A kdy? Přece až se vrátím. Ale jakou má cenu vracet se a dělat to na dvakrát, když už odejdeš jednou? Musím se vrátit. Slíbila jsem to. Ostatně se vrátím vlastně k tobě. K jinému svého muže? Nechápu, že by to nějak vadilo. Ne? A kdy? Kdy bys pak chtěla odejít znovu, na dobro? Kdy přesně? To ještě nevím. Nejdřív se vrátím z Benátek. A pak všechno připravíme. Jak připravíme? No, řeknu to Cliffordovi. Budu mu to muset povědět. Aha. Nestěžuj mi to. Co ti nemám stěžovat? Tu cestu do Benátek, abych všechno zařídila. Nic ti nestěžuju. Chci jenom slyšet, oč ti vlastně jde. Jenže ty to nevíš sama. Chceš získat čas,
odjet si a podívat se na to z odstupu. Myslím si, že jednáš moudře. Třeba dáš přednost tomu, že zůstaneš paní na vrekby. Nevyčítám ti to. Já ti žádné vrekby nabídnout nemůžu. Víš ostatně, co ode mě můžeš čekat. Myslím si, že máš pravdu. Ani jak se neženu, abych žil z tebe. Dal se od tebe vydržovat. S tím je taky třeba počítat. Měla nějak pocit, jako by jí oplácel ránu za ránu. Ale chceš mě, ne? A chceš ty mě? To přece víš, to je samozřejmé. Jistě, a kdy mě chceš? Víš, že to všechno můžeme zařídit, až se vrátím. Teď si mi trochu vyrazil dech. Musím se uklidnit a myslet jasně. Ale věříš mi snad, ne? Ovšem, naprosto. Řekni mi to rovnou. Myslíš si, že by bylo lepší, abych do těch Benátek nejezdila? Bude lepší, když do těch Benátek pojedeš. Víš, že to je příští čtvrtek? Vím. Až se vrátím, budeme líp vědět, na čem jsme, že? To určitě. Byl jsem u advokáta kvůli svému rozvodu. No ne. A co říkal? Že jsem to měl udělat už dřív. Že se to může zkomplikovat. Ale poněvadž jsem byl na vojně, doufá, že to půjde hladce. Jenom, aby to ji nepoštvalo proti mně. Musí se to dozvědět? Musí. Pošlou jí vyrozumění, stejně jako tomu chlapovi, co s ním žije. Jako spolužalované straně. Není to hrozné, všechny ty komedie. Budu to zřejmě taky muset prodělat s Cliffordem. A samozřejmě já budu muset příštích 6 či 8 měsíců sekat dobrotu. Takže když pojedeš do těch Benátek, nepropadnu aspoň na týden či na 14 dnů pokušení. Pokušení. Jsem tak ráda, že jsem pro tebe pokušení. Nemysleme už na to. Naháníš mi strach, když začneš myslet. Úplně mě tím vyřídíš. Ještě se tolik namyslíme, až spolu nebudeme. To je právě to. Řekla jsem si, že k tobě musím přijít ještě na jednu noc, než odjedu. Musím přijít ještě jednou do hájovny. Mám přijít ve čtvrtek večer? Ale to tady budeš mít sestru, ne? Ano. Ale psala, že vyjedeme po svačině. Mohla by spát někde jinde a já bych mohla spát u tebe. Ale to se bude muset dovědět. Však já jí to povím. Stejně jsem jí to už víceméně řekla. Musím si s Hildou promluvit o tom všem. Mám v ní velkou oporu. Je rozumná. Tak vyjedete z Vrekby po svačině, jako byste jeli do Londýna? Kudy pojedete? Přes Nottingham a Grantham. A pak by tě sestra někde vysadila a ty bys přišla nebo přijela sem zpátky? Hmm? To se mi zdá hodně riskantní. Myslíš? Tak mě sem může zavést Hilda. Mohla by spát v Mansfieldu, přivést mě večer sem a ráno si pro mě zase přijet. Je to docela snadné. A když tě někdo uvidí? Vezmu si automobilové brýle a závoj. No, jak je libo, jako obvykle. Ale tobě by se to nelíbilo? Líbilo, a jak? Proč bych nekul, dokud ty železo žhavé? Víš, co mě teď napadlo? Docela najednou. Že jsi rytíř planoucí paličky. Jo, a co jsi ty? Ty jsi baronka žhavá a moždířová. Ano. Ty jsi rytíř palička a já baronka moždířová. No, dobrá, tak jsem pasována na rytíře. Můj Frantík je pan Frantík pro tvou milostivou paní Blaže. Ano, tvůj pan Frantík je pasován na rytíře. A já tady mám svou baronskou korunku a ty musíš dostat korunku taky. Ano. Vpletla 2 růžové hvozdíky do houští rezavě zlatých chlupů nad jeho pijem. Tak, to je báječné. Pan Frantík. Zastrčela mu pár poměnek do tmavých chlupů na prsou. A tady teď na mě taky nezapomeneš, viď? Políbila ho na prsa. Zastrčela mu snítku poměnek nad každou bradavku a políbila ho znovu. Udělej si ze mě kalendář. Počkej chvilku. Vstal a otevřel dveře chaty. Flosí, ležící na prahu, se zvedla a podívala se na něj. No jo, to jsem já, řekl jí. Přestalo pršet. Venku bylo mokré, těžké, vonavé ticho. Blížil se večer.
Vyšel ven a pustil se pěšinkou na opačnou stranu od průseku. Koní se dívala za jeho hubenou bílou postavou a ta jí připadala jako duch, jako nějaký přízrak vzdalující se od ní. Když jí zmizel z očí, zabolelo ji u srdce. Stála ve dveřích chaty, zahalená přikrývkou, a dívala se do promočeného nehybného ticha. Ale on už se vracel nezvyklým klusem a nesl kvítí. Když se přiblížil, podíval se jí do očí, ale ona nechápala, co tím chce vyjádřit. Přinesl orlíčky a hvozdíky a čerstvě pokosené seno a dubové větvičky a poupata zimolezu. Ovinul jí hebké dubové snídky kolem jader, za snídky zastrkal zvonky a hvozdíky, do pupku jí vložil květ hvozdíku a do šošolky v klíně jí vpletl poměnky a mařinku. To jsi ty v celé své slávě. Milostivá paní Blaženka při svatbě s panem Frantíkem. Zastrkal si kvítí do chlupů na svém vlastním těle a ovinul si stvol pryskyřníku kolem pije a do pupku si vsadil jediný zvonek hyacintu. Pozorovala pobaveně jeho podivnou horlivost a strčila mu květ hvozdíku do kníru, kde zůstal trčet a kýval se mu pod nosem. Pan František se žení s milostivou paní Blaženkou a koní s Oliverem musíme nechat, ať si jdou po svých. Nad stromy zářil žlutý sluneční paprsek. Slunce a čas, abys šla. Čas, milostivá, čas. Dej panu Frantíkovi dobrou noc. Je bezpečně v obětí pryskyřníku. Na planoucí paličku teď zrovna moc nevypadá. Navlékl si flanelovou košili přes hlavu. Stála tiše a pozorovala ho. Navlékl si krátké spodky a zapínal si je v pase. Podívej se na Blaženku, celá nám rozkvetla. Tak, nejčko si zasejc navleč košily, nebo přijde Lady Chatterleyová pozdě na večeři. A sivá holubičko, kde jsi byla? Chtěl ji doprovodit k širokému průseku. Jeho mladí bažanti byli v bezpečí pod střížkou. Když spolu vyšli na cestu průsekem, klopítala jim vstříc bledá paní Boltnová. Ach, milostivá paní, už jsme měli strach, jestli se něco nestalo. Ne, nic se nestalo. Paní Boltnová se podívala muži do obličeje, který byl hladký a jako nový láskou. Střetla se pohledem s jeho napůl rozesmátýma a napůl posměšnýma očima. Ale díval se na ni vlídně. Dobrý večer, paní Boltnová. Milost paní, teď už budete v pořádku, tak vás můžu opustit. Dobrou noc, milostivá paní. Dobrou noc, paní Boltnová. Zasalutoval a otočil se k odchodu.